Je, jackfruit. Můj jackfruit tak milovaný. Tak něco? Potom já se s tím nechci tak, jo, ty krásný a hry. Co je tohle, ty jo? Hele, viděl jsi to? Tady to. Tak jsme byli pozvaný zítra na čínský nový rok, jestli se chcem stavit zítra v Sapě, bude. Nevím, co to znamená, jestli to budou nějaký oslavy nebo co. A většina obchodů má asi kvůli tomu zavřeno. Viděli jsme, jak vyřezávají krásné melouny po cestě. Takže asi se připravuju, protože určitě to budou mít krásný. Hele, krásný obleky. Hračky. Je ti teplo, děvenko. Je, hele, tam mají Squid Game, vidíš to? Počkej. Vidíš je? Ty louskáčci. Ty jsou tak dvoumetrový, ne? Jdem se zkusit podívat taro. Teda desertu, če? Já už jsem taky blbá dneska. Je hezký kufry. Hezký kufry. Boby tady mají. Letadlo nad náma přistává. Tady je klídek. Sapě krásně. Jo, podívejte. Tady je fakt úplně mrtvo. Tady je Sapa vánoční stromeček. Holub, ahoj. Ty čeboj.